Dobrý den, ahoj. Na šatně Baníku, kde se připravujeme na trénink. Ale bohužel, od včera myslíme na něco jiného. To, co se stalo dnes, taky všechny zasáhlo. Bohužel od toho dne a všechny jsme se nebavili. A proto jsme se rozhodli, že bychom taky měli pomoct. A že by každý člen kabiny měl přispět pozůstalým. Jsme rádi, že se k nám přidají i zaměstnanci klubu. Dozvěděli jsme se, že i fanoušci něco chystají. Pomoci chce opravdu celý podnik. Jsem moc rád za to, co kluci udělali. Baník se navíc rozhodl, že přispěje 150 000 korunami z výtěžku ze vstupního utkání ze Spartou obětem pozůstalým po nich. Díky, Baník je s vámi. Thank you.